Kontrola připojanie. Oh, to jste se lekli, že? Máme tady dva, mám tady live stream a vlog. Počkej, na co se sednu já? Na moje židle, moje židle. Tady si sednu. Updating. Updateujem právě Fortnite. All night. Můžete se tady podívat. Čus. Čus, Ondra. Nechceš natočit někdy live stream? Právě se nám updateuje Fortnite. Jdeme streamovat spolu. Můžem streamovat. Chceš streamovat? Tak můžem. Na to se sedí na pohodě. No? Napiš, tipni si, kde právě jsem. Tipni si. Chci zase sem. Tipni si, ty vole, odveďu. Ale já na to nemůžu. Tipni si. Já mu natáčím vlog, chápu. Ale já za to nemůžu, on Tak sorry, protože on teďka přišel Patriku v brácha a... Jdem streamovat. Ok, počkej. A chtěl strašně tady být s náma. Ne, tam. Tak co, jak se dneska máte tak teda? Tak jdeš nebo jo? Tak jdeš nebo ne, dělej, jak já se vám teda ozvu se vám, až to bude mít update lí a... Pak vám ještě natočím video. Tak asi čus. Vlastně.